tom případě si pojďme poslechnout příběh, který je pravdivý, který se skutečně stal jednomu z našich členů. Stal se mě? Začal tím, že vyplašený zajíc běhal po polí. No jo, ale potom našel smrt v paží. Tetovaný. Kočovali ulicí a náměstí. Asi za štěstí. Či neštěstí. Je po kupolku, mongolku, zvolku, zelenou louku, zelenou jolku. Jenom je tuhle cigánskou louku, jenom je tuhle cigánskou louku, jenom je tuhle cigánskou louku. Ne, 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 měl jsem tu cigánskou louku potkat na lese. Ukradený slepic pírka s vymátým, potom vstupá k nebi a já stoupám s ním. Tvoje holka, já tě mám ráda, napsala mi v noci nožem na záda, rozevřela se a já se to byl v ní, jenomže ne první ani poslední. Kulárku, děrku, tatárku, zlárku, motorku, skorku, maťárku, norku. Já mám kupolku, mongolku, zolku, zelenou louku, zelenou jolku. Jenome tuhle cigánskou holku, jenome tuhle cigánskou holku, jenome tuhle cigánskou holku. Tu ne, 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 ne. A teď by. Spírka zjádí, potom vstupá k nebi a já stůl.